Petrov, příjmení, které není zapotřebí detailně představovat. Už bezmála 150 let vyrábí rodinná firma Petrov v Hradci Králové klavíry a pianina s nezaměnitelným zvukem a konstrukcí. Rodina Petrofova překonala nejedno těžké období. Petrofové mají v hudební české současnosti zvláštní postavení. Jsou dnes nejen nejstarším českým rodem spjatým s hudbou a kontinuální tradicí, ale také jediným slavným rodem s možností pokračování a rozvíjení tradice. Tak u nás v rodině se předávala vlastně z generace na generace skutečně ten a taková ta vůle pracovat, dělat obchod, rozumět technologiím. Takže ten původní majitel Antonín měl mnoho dětí, ale z toho tři syny. A ty tři synové pokračovali dál a každý z nich dostal určitý směr. Takže někdo se orientoval na výrobu, jiný na obchod, třetí na technologie. A vlastně tak společně ta druhá generace velice úspěšně řídila firmu. A vlastně až do válečných let, kdy potom těsně po válce přišla třetí generace, to byl můj děda vlastně už, zase tři synové, zase všichni byli ve světě, učili se řemeslu a zkušenostem od konkurence a teprve v tom roce 1948, kdy firma tehdy byla skutečně v obrovském rozkvětu, tak nastala konfiskace a rodina Petrofu měla zakázáno zákaz vstupu do továrny a vlastně 50 let totality přerušilo tu naši rodinnou tradici. Petrofové se ale nevzdali a po téměř 50 letech totalitního režimu se s ohromnou vůlí a pracovitostí znovu vrhají do práce. Na období totality vzpomínají jako na velmi těžké. Bylo to těžké období, protože jsme bydleli vlastně za tovární zdí a nesměli jsme tam. Na druhou stranu můj dědeček měl spoustu hezkých vzpomínek a bylo spoustu zaměstnanců, kteří na něm v dobrém vzpomínali, protože Petrofové byli zvyklí svým zaměstnancům pomáhat. Takže to bylo trochu takové nešťastné období. Nicméně nikdo netušil, že přijde sametová revoluce. Takže v tom roce 89. jsme začali přemýšlet o tom, jak by to bylo, kdybychom teda tuto várnu zrestituovali a pomalinku jsme se k tomu jaksi plížili, včetně tedy mých příbuzných a zároveň dědiců. To se během 8 let vyřešilo a pak jsme teda ten komplex toho státního podniku Petrov, což nebyla jenom továrna v Hradci Králové, ale ještě 4 mimohradecké továrny, tak se to všechno dalo do pohybu a zprivatizovalo. Silná vůle ale Petrofovi táhla dál a ani dramatické životní úseky je nedokázaly od podnikání odradit. Petrofovi se také shodují na tom, že píle, pracovitost a houževnatost provází všechny generace Petrofů a slovo rodina má pro ně obrovský význam. Pro mě rodina znamená mnohé a znamená to něco jakoby velikého a něco velice, na čem mi velice záleží. Jsem rodinný člověk, jsem rodině založená. Rodina Petrofu, to je něco úžasného. Já jsem ráda, že jsem se tam narodila. Jsem mladší dcera Jana Petrofa a rodinu vnímám ze všech možných úhlů pohledu. Tatínek s maminkou nám dali velice dobrou výchovu, velice přísnou, musím říct, od tatínka. Takže jsme věděli hned, co je piano, protože jsme piana měli doma dvě, jedno křídlo, jedno pianino. Tatínek hrál od 3 let, takže se u nás pořád muzicírovalo. Hradec Králové je pro Petrofovi nejen místem, kde dlouhodobě podnikají, ale i žijí. A tak já musím zopakovat, že naše rodina už tady žije přes 200 let, tak to znamená samo o sobě, že se nám tady líbí a že vnímáme Hradec jako hezké město pro žití. Já si myslím, že právě získalo ta nejvyšší ocenění právě v soutěžích mezi jinými městy, co se týče právě životní úrovně a žití v Hradci Králové. A já sama to můžu potvrdit tím, že jsou to takové drobnosti, ale když jezdíte po celém světě a vnímáte, jaká je kde kultura a jak jsou některé věci zorganizované, logistika města a tak dále, tak Hradec je neuvěřitelně skvěle vyřešen stran urbanistiky, stran samozřejmě naše archeologické skvosty, dopravní obsluha, když se podíváte na ty dva kruhové, jak jsem tomu říkala, ty okruhy, jako třeba ve Vídni, to je úplně skvěle řešeno, že se vlastně všude dostanete z každé strany a nemusíte moc přemýšlet. Město je nádherné.
Já jenom zrekapituluji část mého života a to bude asi od 21 let, kdy jsem vycestovala do ciziny a žila jsem 2 roky v Kanadě a ještě předtím 1,5 roku v Rakousku. Víte, jako to mládí je takové, že vás to prostě rozprchne tam, kde zrovna chcete být a já jsem tu možnost měla, abych vycestovala, abych se podívala do světa, abych se naučila 2 světové jazyky a pro mě bylo opravdu na zváženou, jestli zůstanu žít za oceánem. A tatínek mě dobře povolal v době, kdy to bylo nejvíce potřeba a já jsem už pak věděla, proč jsem se vrátila a věděla jsem, že to je díky tomu nádhernému městu, které je zelené na jaře a které je nádherné. A uvědomovala jsem si to čím dál víc, když jsem se vrátila. To byly takové okamžiky, že jsem skutečně nasála tu historii města, že jsem skutečně cítila, že jsem se vrátila zpátky a že už to nastálo.